Jak teplický trenér Zdenko Frťala, tak i lodivod Bohemians 1905 Jaroslav Veselý se před vzájemným utkáním museli obejít bez svých ofenzivních S. Na jedné straně chyběl Něnk a Jásir, na té druhé Jusuf. Přesto se na Stínadlech hrál zápas plný ofenzivního fotbalu, ve kterém Bohemians dokázali, že venku se jim v aktuální sezóně od konce července prostě a jednoduše daří. Diváky na teplických Stínadlech čekal souboj týmu z pásma, kde se hraje o zachování ligové příslušnosti. Domácí trenér Zdenko Frťala věděl, že v případě výhry mohou jeho hráči opustit barážové pozice. Jeho protějšek Jaroslav Veselý se mohl opřít o statistiku, v níž jsou Klokani jedním z nejúspěšnějších týmů na stadionech soupeřů. První velkou šanci si vytvořili domácí už v druhé minutě, když Vanda předvedl skvělý průnik a vysunul do šance Horského. Ten se sice prodral přes Vondru, ale pak nedokázal propálit Frivalda, který skvěle na situaci reagoval. Co nevyšlo domácím, zvládli o 4 minuty později hostující hráči. V defenzivě Teplic zaváhal při zpracování míče Lukáš Havel, kterého Václav Drchal obral o míč. Ten si vybral jako adresáta přihrávky Jana Matouška, který nezaváhal a vstřelil svůj 3. gól v této sezóně. Jak jsem viděl, že to Venda vlastně získal a tam byl úplně sám, takže jsem rád, že mě viděl hlavně. A ten čtvrtý si nechal vršovický útočník na závěr poločasu. Ve 40. minutě vyhrál na pravé straně hřiště Drchal souboj s Mičevičem a přihrávku, kterou naservíroval před brankou Janu Matouškovi, nešlo neproměnit. Klokani tak vedli 2-0 a do Šatenci odnesli zajímavý poločasový náskok. Čekal jsem na správnou chvíli, kdy se vlastně rozběhnou a kam, jestli na přední nebo na zadní, a Venda to skvěle vyřešil mezi nohama, myslím. To šlo jenom do prázdna. No, takový situace v dnešní době nebejvají jednoduchý, ale já jsem to zvládl. Teplice v druhé půli hýřily aktivitou, jenže šance nepřicházely. To však přestalo platit v 67. minutě. Trubač nastřelil míč do vápna a ten se po odrazu od Vachouška ocitl u Roberta Jukla. Ten se rychlou kličkou zbavil Vondry a snížil na rozdíl jediného gólu. Se těžko otáčí jako z 2-0, ale i přesto jsme dali kontaktní gól, nadechli jsme se, ale možná jsme měli převahu, ale na to se nehraje. No. Někdo tam střílel, zblokoval to Vachy, ke mně se to dostal, tak jsem si dal jeden dotek mimo hráče ještě a jsem rád, že to ke mně nějak odrazilo. No. Proti očekávání nepřišel závěrečný tlak domácí a když nevyšel během 5minutového nastavení ani dlouhý outkrič Falušiho a střelecký pokus Vachouška, bylo rozhodnuto. Bohemians vytěžili z 35% držení míče 2 góly a 3 body se stěhují do Vršovic. Je to stav, který jsem myslel, že už nás opustil, a dneska jsme si to tak nějak připomenuli, ale musím zase kluky pochválit, že i za toho stavu 2-0 si myslím ve druhém polčasu byla velká snaha s tím něco udělat, ale bohužel ty 2 góly se nám nepovedlo střelit. Bylo to hodně bojovný o soubojích, o druhých míčích. Ty domácí do toho dali neskutečnou energii. Já musím zase ocenit svoje hráče. Úplně nám to dneska nešlo fotbalově jako v minulých zápasech, ale asi za tu bojovnost, za tu produktivitu si to asi jako zasloužíme a trošku se nám to možná vrátilo za takový ty zápasy, které si myslím, že jsme měli v této sezóně zvládnout a nezvládli jsme je, takže moc si těch bodů vážíme a říkám velký respekt k týmu domácím a ke trenérovi domácím. Ve 13. kole šance ligy podlehly Teplice doma pražským Bohemians 1-2, když za hosty vstřelil 2 góly Matoušek a za domácí snižoval v druhém poločase Jukl. Teplice zvítězili v jediném z posledních 6 vzájemných ligových zápasů. Klokani nazbírali v této sezóně na hřištích soupeřů už 12 bodů. Hostující Čermák si připsal 2. ligový start.